externí harddisk můžete používat i bez drátů. Dámy a pánové, vážení diváci, dneska se podíváme na tady ten zázrak, který se jmenuje Western Digital My Passport Wireless Pro. A je to 2 TB externí harddisk, který můžete používat jak v drátové, tak bezdrátové podobě. Když se na tenhle harddisk podíváme, tak vidíte, že ta krabička je o poznání větší než u běžných 2,5 palcových externích harddisků. Je to dané tím, že obsahuje velkou zabudovanou baterii, která má kapacitu 6400 mAh a dokáže ten disk pohánět až 10 hodin podle údajů výrobce. Mě to teda pohánělo vždycky o něco méně. A můžete ji také použít, ten harddisk, jako vlastně externí powerbanku k nabíjení nějakých jiných zařízení. Tento harddisk můžete používat jako běžný externí harddisk 2,5 palce, je moderní s měžnými rychlostmi, to znamená 111 MB za sekundu čtení, 111 MB za sekundu zápis. Při malých fragmentovaných souborech se dostáváme na nějaký megabyte za sekundu, to znamená, chová se to jako běžný, klasický, vysokokapacitní, pomalejší externí disk. Ale můžete ho aktivovat i v plnohodnotě bezdrátovém režimu, což máme zapnuté teďka. Já tady ten disk nechci úplně naklánět, protože přece jenom je to rotační disk, to znamená, že za provozu byste s ním neměli zrovna pohazovat. Ten disk funguje v bezdrátovém režimu tak, že si ho vlastně otočíte stranou s ovládacími panely a zjistíte, že tady máte 2 tlačítka a 3 porty. Jedno tlačítko slouží k vypnutí zapnutí, druhé tlačítko indikuje stav baterie, můžu si ji zapnout a podívám se na to, jakou mám kapacitu baterie. A také stiskem aktivuji přenos dat z SD karty, kterou můžu zasunout do boku. Do tohoto stroje můžu zasunout buď to SD kartu, můžu se ho nastavit tak, aby automaticky kopíroval i obsah, takže to můžete použít jako třeba takovou fotobanku. Ne příliš inteligentní fotobanku, prostě umí vzít obsah karty a překlopit ho na disk. Můžete tam zapojit flash disk standardu USB 2.0 a pomocí stejného tlačítka opět spustíte jeho kompletní zálohování, překlopení na disk. Nebo můžete ten port USB 2.0 využít k tomu, že do něj strčíte kabel a dobijete si třeba telefon nebo baterku, něco takového, co potřebujete. Poslední vstup, který tam máme, je USB 3.0, které slouží pro napájení harddisku a k jeho připojení vlastně v drátovém režimu k počítači, kde ho používáte jako standardní harddisk. Když si disk zapnete, zjistíte, že se k němu dostali balíček softwaru, ovládací manuály. Software obsahuje jednak zálohovací software Western Digital, jednak software, který vám má pomoct ten disk manažovat. Dodávaný software Western Digital Access nám dokázal zpřístupnit všechny připojené síťové disky Western Digital, kromě tohoto, který jsem prostě neviděl. Nicméně, když jsem si nainstaloval aplikaci pro iPhone, tak jsem se bez problému k tomu disku připojil. Děláte to vlastně takovým způsobem, že když se disk zapne a není v něm zasunutý drát, tak on automaticky aktivuje svoji Wi-Fi, obsahuje kontroler pro 2 Wi-Fi sítě, jednak je to síť standardu N na 2,4 GHz a jednak je to AC síť na 5 GHz. Takže vy se k tomu připojíte tím způsobem, že si vlezete do nastavení, necháte si proskenovat všechny sítě a najednou zjistíte, že v vašem okolí access point, který se jmenuje My Passport, s nějakým sériovým číslem, které odpovídá sériovému číslu toho disku, na ten se připojíte. Chce to po vás vložit heslo. Počáteční heslo je vytisknuté tady na disku, my jsme si to tak rafinovaně překlali nálepkou, protože vám nebudeme ukazovat naše standardní tovární heslo od disku, to je jasné. Připojíte se k němu a vlastně v tomto okamžiku můžete spustit aplikaci, kterou si stáhnete z App Store, která se jmenuje My Passport. Analogická aplikace existuje pro Android. A v tom okamžiku si vlastně můžete připojit k disku, otevřít si browser. V tom browseru si prohlížíte obsah disku a můžete z toho disku přímo streamovat nějaký obsah. Můžete tam prohlížet videa, můžete si poslouchat hudbu, můžete si pouštět fotky a přistupovat k novým souborům. To rozhraní je takové poměrně neohrabané, ale řekl bych, u těch telefonů je to poměrně typické, poměrně běžné. Podporuje Plex Media Server a podporuje Twonky, což je takové zvláštní rozhraní, která vlastně dovoluje připojit se přes běžný webový prohlížeč a přes ten webový prohlížeč si prohlížet obsah. Přiznám se, že nejsem velkým fanouškem webových řešení pro prohlížení obsahu, připadají mi nepraktická, byl bych podstatně radši, kdyby mi to i v bezdrátovém režimu ten disk namapoval jako disk a mohl ho jako disk používat.
ve Windows, nicméně to se mi nepodařilo úplně rozchodit, možná to jde, nám se to nepovedlo. Pokud jde o vlastní možnosti nastavení, určitý problém je v tom, že to zařízení, tak jak dostanete, vlastně nejste schopni ovládat. Vy si musíte nainstalovat nějakou aplikaci, to je ten VD Access, anebo ten MineCloud, kde si vlastně k disku přistoupíte, nalogujete se do ní a z toho rozhraní, které máte ve svém telefonu, v něm nastavujete jeho parametry, například bezpečnost, měníte heslo, měníte jeho nastavení, měníte chování u paměťových karet. Tam můžete měnit například to, že můžete buď to dovolit, anebo zakázat kopírování z karet na obsah disku a můžete nastavit, že se data buď to kopírují, anebo přesunují. A celé to nastavení se dělá jenom přes tu aplikaci, nedělá se přes ten disk samotný. Takže proto říkám, že to je taková hloupá powerbanka, protože vy si vlastně to chování musíte nastavit podle nějaké pomocí nějaké aplikace, ale se vám to chová samostatně. Můj osobní dojem z tohoto disku je takový trochu smíšený. Podle mého názoru by mohl být podstatně lepší, kdyby se podařilo vyladit víc ten software a choval se transparentnějším způsobem. Například měl svoje vlastní samostatné tlačítko na kopírování, fungoval by skutečně jako powerbanka. Nevyžadoval by složité nastavování, protože vlastně v okamžiku, kdy se chcete připojit tomu disku a zároveň přístup na internet, tak vy se připojíte na bezdrátovou síť disku a pomocí té aplikace si v něm nastavíte, že on sám se připojuje k nějakému dalšímu access pointu, což považuji za řešení poněkud neohrabané. A další trochu nemilé překvapení pro mě bylo v okamžiku, kdy jsem ho připojil drátově k počítači a zjistil jsem, že vidím pouze ten disk samotný, nevidím ani čtečku paměťových karet a nevidím ani ten druhý USB port. Očekával bych, když ho připojím přes USB 3.0, tak mi zpřístupní i tu čtečku a zpřístupní mi i to další zařízení. Tady si myslím, že je to praktické, kapacita je velká, můžete to používat na cestách celá bezproblémově. Samozřejmě limit je ten, že za provozu, když nám bliká, tak byste s ním neměli mávat, házet, to rozhodně ne. Ale ještě by stálo za to trochu poladit ten software, aby byl přehlednější a jednodušší na používání.